Ich hab das aus dem Medizin. Ich hab das aus. Čau, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Vicky a jelikož je dneska takhle hezky, tak jsme se pro vás rozhodli natočit další díl Puberťáků. Přesně tak. Musíš tady k tomu a musíme to pustit. Prosím. Tomáš nám tady vdělal výřivku. Přidej! Musím do toho prdnout! Přidej! Přidám! Já to toho stříkáme. Počkej! Nic to nedělá. Díky. Na zdraví. No. Tomáš, je počural! Run. Minecraft. Jaký Steve? Počkej. Já tě musím opravit trošku. Teď vypadáš jako Steve. Měl jsi spadnout. Klidně běž s tou kamerou. Dělej. Dělej, pojď sem, koukej. Počkej, tady to je, hele. Tajný kód. Pram, tajný kód 287. To, jo, dobrý. 287. Tesk. Tenis. Počkej, tady jde práv. Tenis.
Dopi. Máme tady další měření. Za náma je náš radar, trošku jsme ho vyměnili. Tentokrát tam není trichtýř, ale je to dost podobný. Máme tady filtr, ale ono to z dálky vypadá jako radar. Máme pro dnešek ještě jednu vymoženost, čím opravdu policajti zastavují auta. Naše plácačka. Prostě cedník. Co se hadru týče? Já myslím, že dneska dobrý. Ale? Dneska dobrý. Žlutý reflexní vesty, černý kaloty, tmavý boty. Černá kšeltovka s bílým tím, policejní znak. Policejní znak, to je nový sponzor policajtů. Takže já myslím, že dobrý. Myslím, že dobrý. A jdeme do služby. Košile, takže jdeme do služby. Jdeme do služby. Uvidíme co na tom uděláme. Hele, pizza, kámo, zase pizza. Zase pizza? Jo. Jo, tak jo. Čekám, tady toho ne. Slyšel tý kameru. Tamhle ten pizzař. Když tam do toho pizzaře, ten půjde. Ten půjde. Ten, já myslím, že ten dodržuje pitný režim. Jo, no. Já si taky myslím, že by zasloužil. Ten by zasloužil. Pokračuj. Moc nekoukej, nebo tě zastavím. Dělej, teď dělej, vyvěni. Jo. Tak dělej první prv, pojď. Tak pojď. A paní řidička. Musíš z druhé strany. Pojď. Jdem, paní řidičko. Víte, co jste spáchala za přestupek? Nevím. Nedodržela jste pitný režim. Příjemnej den, mějte se opatrně. Mějte se hezky. Ne, je dobře, vidíme. Mějte se hezky, příjemný den. Naschranou. Paní pravila, že máš řízen. Dělej, vyprovodí. Já myslel, že zastavíš prvou sobě, volna jet. Takhle vypadají ty naše kaprysole. Takhle rozdáváme lidem radost dneska. Není to sponsoring. Jo, tak jde radši 10. Ale koukej, jak jde s tím Fordem. Dědula jede radši 10, než jsme ho obrali o důchod. Má. Zastavíš ho? Jo, zastavím ho. Ber si pitíčko do ruky. Tak ho měř ho. Cyklista. Dobrý den, pane cyklisto. Víte, co jste provedl za přestupek? Pitný režim dodržovat. No, děkuji. Opatrně. Mějte se, na sklo. Tady to nesvítí, hele, nesvítí. Svítí, mám. Mohu babče zase. Beru ho. Dobrý den, pane řidiči. Dobrý den, pane řidiči. Nesvítíme, pane řidiči. Nesvítíme. Prosím tě se. A dodržujte pitný režim. Já vám děkuju za to. Jo, tím nejde. Děkujeme. Za. Já mi teď, že mi dáte dýchnout, já vám konečně mi dají jedno dýchnout. Nebojte se. Cestujte opatrně. Mějte se hezky. Na shledanou. Jasně. Pani Prý. Můj zeťák je taky policajt. Tak. Ona si to myslela celou dobu, že jsme policajti. No jasně, když jsme policajti. Ty nejlepší. Samozřejmě. Díky, jsi úplně. Jo no. Tak co, chceš si nastavit někoho? Počkej, teď dělám drsnýho. Jo takhle. Teď jsi drsnej. Chceš jo.
pane řidiči. Pak víte, co jste porušil. Určitě jsem jel rychle. Jel jsem rychle? Ne. Kolik jste jel? No, tak aspoň 60. Aspoň 60. Já si myslím spíš, že jste nedodržel pitný režim. To pro vás, nechte si to steplat. A jezděte opatrně. Dobře, Petro, hodně lidí jde na výlet, tak opatrně. Mějte se hezky, nashranou. Rozhodně jsem nejel rychle. Tak kolik jste jel, Avon? No, tak těch 60. Tak těch 60. A nesvítí, ale. To je hajzl! Vyfoď ho! Tak ty vole, tady střední kamene! Těstoviny, prosím! Těstoviny, prosím! Chceš to být, jo? Chceš? Tak ho pojď. Dobrý den, paní Říčko. Tak jestli pak víte, co jste porušila? Nevím. Rychlost snad ne. Nedodržela jste pitný režim. Tak to děkuji. Jo. Vedro, musíte dodržovat pitný režim. Opatrně. Já vás znám. Čau. Ztratíte takhle, jo. Máme službu, no. Sládku, tak sládková služba. Musíme makat. Máme to za 100% dneska, no. Příplatek. Jo, výborně. Tak jo, tak opatrně a hezký den. Mějte se. Naschle. Chceš? Tak ho ber. Já si budu pítičko. Čekej. Ukaž na něj, musíš na něj ukázat. Tak ho obejdi. Vítám, pane řidiči. Tak, co pak víte? Jestli pak víte, co jste provedl? Nevíte? Nedodržel jste pitný režim. Dobrý den. To je pro vás. Mějte se hezky, chce tu cestu. Na skranu. Jak radši ukazuje, ne? Máš štěstí. Máš zle. Ty. Nejde se. Kámo, co to je za vozítko? Cože? To nezastavím, on je v druhém druhu. A tady jede auto. To je z Číny. To je taková ta rikša z Číny, z Vietnamu. Co to bylo? Byl nějaký mladý typ. Ale nesvítí, ber ho, toho ber. Mám ho? Jo, ber ho, dělej. Jo. Já koukal. Pojď k němu. Dobré. Prosím. Pro. Nesvítíte, pane. Nesvítíte. A my skákáme pod auta. Tak nic, no. Tak seš bez pití. Máme další. Pražák. Jo, tak to, toho to bude bavit, no. Kámo, s tím benzínem prostě musíme šetřit, jako. Musíme, no. Nemůžeme prostě jako plejtovat. Na semaforu, rozjezdy jsou nejdražší na benzín. Rozjezdy jsou prostě nejdražší na benzín. To je zásadní pravidlo. Ještě. Ale vypad. Love the way you are, we always leave me. Why do I, baby, why do I?